Takže čus, zdravím vás u dalšího videa a určitě vás všechny zajímá, jak jsem na to s tou nohou, jestli už je to dobrý a v dnešním videu už budu jezdit na kole. Takže vás trošku zklamu, protože dneska jsou to přesně 3 týdny, co se mi to stalo a noha je na tom furt docela špatně, nebo špatně, už chodím, ale pořád mi to hodně natýká. Zkoušel jsem udělat třeba dřep a to ještě vůbec neudělám, takže tomu musím dát ještě chvilku čas. A v dnešním videu teda já jezdit na kole nebudu ještě, ale chtěl bych zajít do parku za klukama a něco tam natočit aspoň v ostatním, abyste v tom videu měli i kolo, i když jste teda psali, že vám ten vlog samostatně jenom povídání nebo ten můj den vám nevadil. A bude to zase video z víc dní, protože dneska už je úterý večer a už nikam nepojedu, takže dneska si natočíme jenom nějaký povídání spolu a zítra pojedu za klukama do Blovic do parku, pozítří do Plzně nebo obráceně, prostě aby jsem si dal nějaké ty záběry toho kola. A teďko leduju tu nohu, chci do víkendu ještě to nějak nenaméhat a od víkendu to začít trošku zatěžovat, jít aspoň na horský kolo se trošku projet, začít to trošku protahovat a příští týden bych chtěl pomalu začít jezdit. Dneska jsem si dal kolo do servisu, protože jsem potřeboval vyměnit ložiska v zadní nábě, takže teď ani nemám kolo, aspoň mi to neláká na něj jít. A příští týden by to mělo být hotový, takže to bude akorát, že by snad ta noha mohla být už trošku lepší a mohl jsem pomalu začít jezdit. A teďko mi tady přišli z AliExpressu, jak jsem říkal asi ve druhém videu, nebo v jakém videu jsem to říkal, že jsem si objednal nějaké ty stativy a tak. Tak už mi přišlo, tady mám ten popruh na tu hruď, na GoPročko. Takže určitě hned, jak budu moci jezdit, tak to natočíme, to se takhle dá sám, to asi znáte všichni. Takže z toho chci pár záběrů. Už jsem to zkoušel, ale ne na kole, jenom jsem s tím chodil a vypadá to docela dobře. A potom mi tady přišel ten tripod, o kterém jsem mluvil. Je extra malý, ale asi jako malý stativ nějak tak bude fungovat, nebo aspoň takhle, když ten telefon v tom budu držet, tak to bude lepší. A teďko telefon stojí taky ve stativu, který mi přišel z AliExpressu, takže aspoň už mám nějakou výbavu. A je to zase hrozně divný teďko mluvit do té kamery po 3 týdnech, co jsem vlastně nenatáčel nic, protože jsem měl přetočeno, tak je to zase zvláštní pocit mluvit do kamery, takže se na to zase musím trošku zvyknout. A až jestli teda začnu od příštího týdne jezdit zase, tak se trošku rozjezdím a chci začít jezdit do těch různých měst a různých skateparků, jak jsem sliboval. Takže mi pod tuto video ještě můžete psát další města, kam bych mohl vyrazit. První pojedu asi do té Příbramy, do které jsem chtěl jít už na tu odvíračku parku a kvůli té noze jsem nejel. Už jsem si psal s Maxem z Plzně, který měl taky výron kotníku, nebo on měl něco s vazama, myslím. A ten se nám taky nedostal, chce se tam podívat a říkal, že cca za 14 dní taky začne jezdit, takže s ním pojedeme jako první do Příbramy, takže se budete moct těšit asi na první video z toho cestování po parcích, bude Příbram. No a teďko to tady asi utnu a přihlásím se asi až další den, nebo prostě zítra, až pojedu někam za klukama do parku, nebo až se něco bude zase dít. Takže se hlásím zítra. Chci se vám omluvit, že mluvím trošičku jako dement, ale normálně takhle nemluvím, že bych sem říkal pořád a takže a přemýšlel, ale vždycky, když zapnu kameru, tak takhle začnu mluvit, musím si prostě zvyknout na to natáčení, takže to je jenom taková omluva. Tak koupili jsme si teď v krámu s Luckou koláčky přání, takže jeden rozbalit oba, jsme zvědaví, co v nich budeme mít, takže vám to natočím. Tak rozbalím. Já to mám. Já nechci tu sušenku, já chci hned číst.
Takže já to mám. Máte smysl pro humor a život si užíváte. Pomoci se ti dostane jen, když... Okay. Pomoci se ti dostane jen, když o ní požádáš. To jsou blbosti, radši si rozbalím sušenku. To jsou blbosti, já dostanu sušenku. Tak rozbalíme ještě jednu. Tak já to mám. Jste chytří a přizpůsobiví. To chytrej jsem, no. Co to máš ty? Jste připraveni objevit ve své hlavě nové nápady. Bych potřeboval to. No dobrý. Lepší zkušenky. Konec ochutnávky. Tak jo, je úterý a za chvilku vám řeknu, co budeme dneska dělat, ale ještě předtím chci říct pár informací ještě ke včerejšku. Takže jedna věc, když jsem mluvil o těch věcech na natáčení, co mi přišli z AliExpressu, tak jsem si objednal ještě jednu věc, taky z AliExpressu. Držák na GoPročko do té pusy. Četl jsem si o tom, že by to měla být nejlepší stabilizace z první osoby pro to GoPročko. Tak jsem to zkusil a objednal jsem to zase z AliExpressu, protože nevím, jaký to je, ale je to tam nejlevnější, takže jsem to vzal odtamtud. A další věc, včera jsem ještě zapomněl říct, že jsem byl s tou nohou na tejpech. To vám tady někde hodím video, abyste viděli, jak to dělají. Mám to takhle zatejpovan a mělo by mi to pomoct od toho otoku a od modřin, co se mi tam udělali. Teď doufám, že mi to pomůže a urychlí trošku tu léčbu. No a koukal jsem na předpověď počasí a do konce týdne má být hnusně a teďko ještě vysvětlo trošku sluníčko, takže nejedu ani do Plzně, ani do Blovic, jak jsem říkal, ale nakonec jedu do Nepomuku, kde bude Fary a natočím tam s ním možná pár záběrů, jenom je tam spíš pokecat a to, ale bere se i kolo, tak snad něco natočíme. Faryho určitě všichni znáte, natáčí taky na YouTube, když tak odkaz na jeho kanál máte v popisku. A je to člověk, s kterým jsem se ve YouTube vlastně bavil ještě předtím, než jsme začali oba natáčet, tak jsme to řešili spolu, co budeme natáčet, jestli to má cenu a takhle. A začínali jsme s tím, že vlastně chceme natáčet videa spolu, že budeme natáčet něco ke mně na kanál, něco k němu na kanál. A teďko, když vy koukáte na tuto video, tak je to moje 6. video. A on by měl mít v tu dobu nějakých 5 videí na kanále a ani v jednom mém videu, ani v jednom jeho videu jsme spolu nejezdili, takže hned tak budu mít nohu v pohodě, tak to chcem napravit a dávat nějaký videa spolu, takže jestli máte nějaký nápady, co bychom spolu měli natočit, nebo co byste od nás dvou chtěli vidět, tak mi to napište do komentáře. Děkuji. Ještě bych se vás chtěl poprosit o jednu věc. Na Instagramu se blížím k 1000 followerům a chtěl bych se vás poprosit, kdo mě ještě nesledujete na Instagramu, tak tady vám dám někam svůj Instagram a dejte mi tam follow, ať už dosáhnu tý 1000. A potom tady na YouTube už nás je skoro 200. Je tam asi nějakých 185, mě se to teďko zavřelo, takže vám to neukážu, ale myslím, že tam je 185 odběratelů. Takže bych sem vás poprosil, abyste ty videa sdíleli, komentovali, lajkovali, prostě aby se to dostalo mezi lidi. A kdo mi ještě neodbíráte, tak dejte teďko hned odběr, ať tam máme aspoň těch 200 a děkuju moc. Teďko už vyrážíme do toho Nepomuka, neumím mluvit a ozvu se v Nepomuku. Ještě jedna věc, určitě jste si všichni všimli, že v pozadí hraje jiná písnička. Je to zase jenom instrumentální beat, ale je rychlejší, svěžnější, takže si myslím, že je to lepší. Určitě mi dejte vědět do komentáře, jestli to je lepší, protože jste mi psali někdo, že by bylo dobrý tu písničku vyměnit, jinak že videa jsou dobrý. A kdybyste měli nějaký nápad, jaký písničky další do těch videí dávat, tak mi je určitě napište, protože bych to chtěl střídat, aby, protože každá písnička se časem ohraje, takže bych chtěl mít nějaký do zásoby. A teď už se opravdu ozvu, až nepomůžu.
tak jsem v Nepomuku. Po cestě začalo trošku pršet, jak jste viděli. A vypadá to, že to byla asi jenom nějaká přehánka. Snad to bude v pohodě, bude se dát možná jezdit, protože zatím to mokrý není vůbec. No a znám Faryho, který jezdí vždycky pozdě. Vždycky prostě přijede pozdě. Tak jsem přijel svalně o půl hodiny díl, že už by tu mohl být, a ani ta půl hodina nepomohla. Pořád jsem tu sám. Jupi, jupi, jupi. Jenom 3/4 hodiny zpoždění, to je pohoda. Dát? Dát? Čau. Tak jo, tak dneska úplně s Farym asi nic nepotočíme, protože začalo trošku pršet a mírně do klouže. Pojďte, dobrete. Kámo, tak tam hoď aspoň bunny invert, když už nic. Tak kámo, příště snad vyjde líp po Česko, tak čus. Čau, příští video. Yes, čus. Čau. Tak jo, už jsem doma. To počasí moc nevyšlo, takže ježdění tam žádný nebude. Protože já jsem koukal na počasí do konce týdne a hlásí jenom déšť, takže to nebudu řešit a prostě v tuhletom vlogu bude zase jenom povídání. Aspoň máte nějaké informace, co s tou nohou je a není a jak to teďko bude. Takže to tady ukončím a v příštím videu už doufám, fakt doufám, že začnu jezdit. A samozřejmě beru kameru sebou a budu natáčet, jak to rozježdžuju tu nohu a jak to jde. Vlastně po příští týden už to bude měsíc, takže po měsíční pauze. A to bude všechno pro tohleto video a nezapomeňte zase příští neděli 10 ráno, to je klasika. Mějte se, čau.